Ahoj, ahoj všichni. Haló, Berti. Zdravím i kamaráda do Německa. Už tady čtu první komentáře některých z vás, kteří nás sledujete na Facebooku nebo na YouTube. Moc vám děkujeme, že jste se rozhodli strávit dnešní večer s náma. A Petře, ahoj, Veroniko, na jich taky zdravíme, Vlasta, holá. Všem děkujeme za zpětnou vazbu. Budeme rádi, když nám napíšete případně i třeba, jestli jsem se dobře učesal, nebo jestli jsem si vzal správnou košili. A my vám teďka zahrajeme nějakou zpívanou skladbu. Radíme, co zaspíváš? Já i za sebe zdravím, tady z Káznice Live z Brna. A jenom se ještě vrátím k té první skladbě. Tady Ondra Kozák, já jsem Radim Zenkl. A potkali jsme se zhruba před 10 lety, myslím především díky bluegrassové muzice, při které jsme oba dva vyrůstali, takže jsme začali skladbou v tomto duchu, sice vlastní, kterou jsem před lety napsal, taková dvojvěc, Twin Peaks, což je takový dvojkopec v San Francisku, a potom Happy Grass, což je veselá tráva. No a teď bychom dali jednu píseň, kterou napsal můj kamarád Milan Žourek, tehdy banjista skupiny Bluegrass Nova před lety, a ten ji napsal, když byla jeho žena v těžké situaci, a tak nějak cítím, že ono vím, že všichni, že v této době je mnoho lidí na světě ve velmi těžké situaci, tak jim to tak nějak vyšleme na podporu a dodání jakési síly. Toto je naše verze těch Milanových krásných poměnek. Sváteční mění tvou tvář, v očích ti poměnky září. Jak marné jsou hráze, když valí se proud, to můžeme číst na polštáři. Snad budem číst písmena obyčejná, zápas jak nobile svádíš. Poměnky vadnou a pak bílá tma, a ty se někde v ní ztrácíš. Nocí bílou sílu ti posílám, dám ti, co mám. Nocí bílou sílu ti posílám, dám ti, co mám. Kvítí sváteční mění tvou tvář, v očích ti poměnky září. Jak marné jsou hráze, když valí se proud, to můžeme číst po notáři. Nocí bílou sílu ti posílám, dám ti, co mám. Tady samozřejmě nezní potlesk, ale facebookový chat a diskuze se nezastaví. Zdravíme Evu Pavlíkovou, Zbyňka Kopeckého, Vendulku, všechny. Perfektní. Z Karviné. No teď tam jsem já se naučil hrát na kytaru. Tak taky zdravíme do Karviné samozřejmě.
My zahrajeme nějakou takovou karvinskou. Ne, karvinskou dneska nezahrajeme. Ale chtěl bych teďka následující písničku věnovat mojí babičce, která má zítra 90 let. A nevím teda, jestli se dívá, ale každopádně vím, že jako muzikant se takového věku nemůžu nikdy dožít, že jo? Takže pro mě je to velká inspirace a vzor životního stylu. Takže babičko, ahoj, dáme takovou veselou. Když jsme teda se potkali u toho bluegrassu, tak jsme si říkali, že bychom měli zařadit taky pár tradičních věcí do našeho hraní. Takže tahle je skladba, kterou jsme se, myslím, oba dva naučili na těch různých jam sessionech. A já si konkrétně vzpomínám, toto jsem se naučil v Kansas City, v Missouri, a Ondra si nebyl jist, a kdo ví, možná to bylo právě v Karviné. Je to dost možná. Na nějakém sessionu. A je to skladba, která jsem se dozvěděl ve státech, říká se jí French Canadian, neboli teda z francouzské části Kanady. A taková fidlovačka, tedy ta fiddle tune, a tato se jmenuje Saint Anne's Reel. Nový Čín Palm Beach, ne, Pražská Palm Beach, tak by dobře, to nevím, kde je. A sledují nás skuteční lidé, protože ty jména poznávám, díky moc. Ty kořeny bluegrassové muziky se vlastně citují, že jsou trojí. Je tam hudba Apalašských hor, je tam vliv blues a také irská lidová muzika, ze které pochází ty fidlovačky, a taky se říká, že to byli irští emigranti, kteří dotáhli mandolínu kdysi do Spojených států. Takže irská muzika a bluegrassová jsou provázány, takže teď bychom zabrousili trošku na ten krásný zelený irský kontinent.
A bude to skladba harfeníka jménem Turlock o Carolyn, který po sobě zanechal celou řadu nádherných melodií. Tato je jedna, myslím, zrovna vůbec jeho nejkrásnějších. Jmenuje se podle jména ženy. Zajisté krásné, protože skladba je krásná. A jmenuje se Eleanor Plunkett. Přátelé, děkujeme Svatopluk Rusňák, píše scenografie a nasvícení super. Takže to, já s tím souhlasím, teda vlastně nevidím ten obraz, ale myslím, že to bude vypadat dobře a tím pádem chci moc poděkovat celému štábu, který se o tohle postaral. Na poslední chvíli měnili ještě pozici měsíce na obloze, aby jsem neměl takhle stín okenního rámu přes obličej, takže to je od nich velmi pozorné. My vám teďka zahráme skladbu, která tak trošku souvisí maličko s mým příjmením a jmenuji se Kozák, že jo? To byly prostě skupiny lidí žijící na Ukrajině a v oblasti Ruska. A dost jich žilo okolo Donu. To mi teďka vlastně napadá, že by se to dalo spojit ještě s takovou jednou informací, protože už se někteří z vás ptali, kdybyste nám chtěli hodit něco do klobouku, jo? Tak klobouk tady samozřejmě máme, ale nic nám do něho přes obrazovku neházejte, ale kdybyste chtěli, tak můžete virtuální klobouk najít právě na donio.cz a odkaz najdete v popisu pod videem nebo vedle videa podle toho, kde sledujete, tak to krásně souvisí s tím Donem. A ty Kozáci s tím souvisí tak, že pomohli vyhnat Bonaparta z Ruska v roce 1812 a byla o tom napsána, ale inspirována tím byla skladba Bonaparte's Retreat, což bude první část následující skladby. A samozřejmě, že v té armádě měli různé zbraně, různá děla, že jo, kanóny, proto tady jsme jeden přinesli vám ukázat. Radíme, že... Ano, tady máme nástroj, který připomíná to dělo. Dokonce jsem
kdysi někde slyšel, že sám Napoleon byl kdysi kanonýr, a než začal velet, takže použijem to australské didgeridoo v této kombinaci. Ono ještě, tato skladba taky se řadí do stylu hudby old time, což je hudba starých časů, a didgeridoo podle mnoha pramenů je vlastně tím nejstarším nástrojem na světě, když nepočítáme lidský hlas nebo buben, takže si myslím, se víc než kvalifikuje. Thank you.
Kluci, kameramani chtěli tleskat, ale nemohli, protože by jim spadly kamery. Děkujeme moc. Děkujeme všem, co píšete, nestihneme všem. Krásné komentáře, ano. Zdravíme do Ameriky, zdravíme do Brna. Zdravíme do Poštolka, děkuji. No, teď se na chvíli podíváme na Slovensko. Vzpomeneme si dobu, kdy jsme byli ještě dohromady. A bude to taková lidová skladba, která vlastně nějak hovoří o tom, že jako radí dívce, jak se rozhodnout v životě, koho si vybrat. Jo? Prostě a jsou to rady různé, mě už někdo říká, ať je zdravý, a jiný zase, ať je bohatý, jo? A další, ať je muž. No, dneska už je to skoro jedno. Takže není to lehké se rozhodnout a podle toho se ta skladba jmenuje, než teda přijde o ten věneček. Takže skladba se jmenuje Věneček neboli Věnok.
my na tom Slovensku ještě chvilku zůstaneme. Následující skladba má k tomu trošičku, nebo spíše velice moc vazbu. Ano, protože jsem si na ní vytáhl tento nástroj, kterému se říká dobro, který zkonstruovali původem Slováci v Americe a vyrobil ho skvělý výrobce Karel Začal a zahraju, nebo zkusím na něho zahrát skladbu, kterou napsal zase ještě jiný dobrista ze Slovenska právě, Peťo Sabadoš, kterému jsem včera psal, jestli nevadí, že tu jeho písničku jako zahrajem, aniž by nad tím měl kontrolu. A on říkal, že je poctěn a že mi vlastně ještě dluží peníze za moje CDčko, tak jsem řekl, tak asi je to dobrý, jak jsme asi vyrovnaný, Peťo, CDčko si nechej jako dárek. Děkujeme moc za krásnou písničku, snad se bude líbit i vám, jmenuje se Ako Vánok. To sa už stáva, že v poli tráva uhorí a začne znova rást opäť nová v záhradách a v okolí. Na nebi spáva ten, kto rád dával nám úsmev, čo hladí, vodu, čo chladí na rukách a v dolinách. Vráť sa s tou loďou, čo má náhradný smer. Vráť sa aj cestou, keď chceš. Viem, že sa vrátiš, viem, že sa vrátiš k nám. Na hrybách koní vietor, čo šumí v korunách. Děkujeme. Daniela Zonková, strašně nahlas. Vám tleskáme. Já si myslím, že to je strašně nahlas. Dobrý, to si samozřejmě můžete doma nastavit, jak chcete, nahlas. Takže další skladba je taková věc, která mě vlastně inspirovala jménem, že jo, někdy ve skladbě je první text, někdy melodie, někdy nějaká myšlenka a právě
V tomto případě to bylo, že jsem kdysi, už je to dávno, jsme tady v Káznici v Brně, takže kousek od Brna jsem viděl u dálnice takovou ceduli s názvem Kývalka. Já pocházím ze severní Moravy, to volal jsem se různě po světě, a tak při těch některých návštěvách ze států se mi slovo Kývalka obzvláště zalíbilo. Tak jsem potom podle toho napsal takovou skladbu trošku jako v tom moravském veselém duchu. A tak vždycky se to hraje s radostí a i ve státech si to nějak lidi oblíbili a vím, že se mě párkrát ptali, no a co to je taky velká? Říkám, no tak to je taková menší osada poblíž Brna. Oni říkali, no to musí být úžasné místo. Takže je to veselost a já... Určitě je? Určitě. A já si jenom odběhnu, já jsem si flétnu nechal ještě v zákulisí, takže malý moment a hned budu spát. Tak já mezi tím přečtu nějaké komentáře. Franta Pastor, ahoj Františku, trápím se na běžeckém pásu. Můžete mi tam poslat něco rychlejšího, ať mi to utíká? Tak to si se zrovna trefil, Františku, poněvadž tohle bude docela dost rychle. Angelika Šalplachtová z Písečné, vedlejší vesnice moje domovské. Ahoj Angeliko, děkujeme moc, z toho vážíme, že sedíte u těch počítačů, bez tak v dnešní době u nich sedíte víc, než byste chtěli. Takže teď vám zahráme tu rychlou kývalku. Thank you.
Děkujem, děkujem moc. Když zvukař tleská, tak to už je fakt něco. Máme takovou hlášku vždycky, že nejlepší je zvukař. A dneska to teda rozhodně platí, aspoň to, co my tady slyšíme, se nám zdá super. Doufám, že vy to máte doma taky. A my zradíme, prý vypadáme jako bráchové, což nám dává mandát hrát i takzvané bratrské duety, brother duets, jedna z takových významných, jedno z významných duí byli Monroe Brothers, kteří nahráli následující skladbu, myslím, že v roce někdy 38, a my ji trošku předěláme. Je to teda, jsou to vlastně zakladatel, nebo byl Monroe zakladatel žánru, který se jmenuje Bluegrass, jak už asi zaznělo, který my oba s Radimem jsme nasávali, myslím, na podobných místech, Ostravsko, Karvinsko a tak, akorát já 18 let později. A s tím bluegrassem u nás aspoň dost souvisí to, že tady nebyl ten žánr, na co moc hrát. A proto u nás spoustu šikovných lidí začalo vyrábět ty nástroje. A třeba tady tento můj miláček, kytarka, to vyrobil výborný nástrojař, luthier, Ondra Holoubek, čímž toho zdravím, jestli se dívá. Radíme to tvoje taky. Rovněž moje mandolina pochází z českých rukou, vyrobil to můj kamarád a výborný výrobce je Rostě Čapek. Toto je už můj druhý nástroj od něj za posledních asi 25 let a moc mi to těší, že můžu hrát, byť tu americkou muziku, na český nástroj a cestovat s ním po světě. Takže děkuji, Rostě. No a dáme takovou písničku, ta píseň trošičku dává beznaděj všem děvčatům, které se zamilují bohužel do muzikanta, protože v poslední sloce se sice zpívá, že se možná někdy ožením, ale budu jí mít jenom tak rád jako tu kytaru právě. Takže Rolling On. Ale je to stará skladba. Že? Je to už samozřejmě to neplatí, to už je prostě překonaný toto. Southland, sitting in the chair with one arm round my old guitar and the other one round my dear. I'm rolling on, I'm rolling on, I'm rolling on through life, just rolling on. I'm rolling on, I'm rolling on, I'm rolling on, I'm rolling on, I'm rolling on through life, just rolling on. Whether I'm in the country, whether I'm in the town, my old guitar is near me, whether I'm up or down, I'm rolling on, I'm rolling on, I'm rolling on, I'm rolling on, I'm rolling on through life, just rolling on. Thank you.
kind of girl, but I always love my guitar as much as I love her. I'm rolling on, I'm rolling on, I'm rolling on through life. I'm rolling on, I'm rolling on, I'm rolling on, I'm rolling on, I'm rolling on through life, just rolling on. Moc. Míša Faltová říká, že ten potlesk tam chybí nám trošku taky. Jste úžasný, děkujem. Já bych chtěla být na vašem vystoupení živě. Já taky. Jo? To máme spoustu věcí, spoustu věcí společného, Míšo. No já si vzpomínám, když jsem že před léty tak nějak byl inspirován tu bluegrassovou muzikou, že mě není fascinovala ta energie, ten drive, jak se říká, a jo, spousta rychlých not nebo rychlé hraní. A tak jsem jo, se to postupně učil a později jsem zjistil, že vlastně trošičku podobná energie, taky spousta rychlých not je nejen v bluegrassu, ale také v muzice flamenco. Tu jsme tady dneska slyšeli při první koncertu, to Barak, nebo Ishek Barak Trio, vynikající hráč na flamenco kytaru v té kapele, takže i trošičku pod tímto vlivem bychom rádi zařadili jednu věc v tomto stylu. Je to skladba, kterou jsem napsal před léty a právě snažíme se v ní zachovat takový ten oheň z té španělské země. A samozřejmě, aby byli kameramani ve střehu, tak jsme si k tomu dali židle a sedli. Poněvadž to je právě, to je to flamenko. K tomu to patří. Ano, ano. Ta divokost, že jo, ty kameramani pak budou divocí po tady této skladbě. Skladba se jmenuje Rodriguez. Thank you.
Martin Čechura nás zdraví z Plzně a schovává nám tam nějaké pivo, myslím. Ne, sedíte, nedutáte, děkujeme. Tak, teď trošku zvolníme. Vrátíme se ještě jednou na ten, do toho keltského světa. Bude to hned dvojice krásných tradičních věcí. Jedna irská, jedna skotská. Co nám to připomíná? No, že mám radši skotskou. Nějaké nápoje. Zdravíme tebe i radíme super muzika, jako vždy. Děkujeme za komentáře. Takže první bude taková krásná stará irská balada jménem Lagan and Love. A po ní bude následovat ta skotská. Dokonce zpívaná ve skotské gaelštině. Ještě jednou použijem tady tu velkou trubici, ona v poslední době se sem tam objeví i v keltských kruzích, v keltské muzice, kde vlastně připomíná tu hlubokou píšťalu
nástrojů, jako jsou irské dudy, skotské dudy. Takže tam bude zastoupena i v tom našem duu. No, Pepa Ulrich píše, že jsme probudili dokonce jejich mladého Pepču, tak se omlouváme, ale tak zase je potřeba ty děti vychovávat k tomu muzikantskému životu. Těším se, si uvidíme na nějaké dílně. We're lugging streams, sing lullabies. They're blues and anything. The twilight gleam is in her eyes. The night is on her hand. And like a lovesick linen she had my heart in throne. No life I own, no liberty, for love is Lord of Banit for to duvat stipuleti njega ja baniči lehanje leki njara. Uge de banit for to duvat stipuleti njega ja baniči lehanje leki njara. Fane dževek to holpala la pa omni pa to je urid viši spad far tu no lava. Fane dževek to holpala la pa omni pa to je urid viši spad far tu no lava. Gede banit for to duvat stipuleti njega ja baniči lehanje leki njara. Gede banit for to duvat stipuleti njega ja baniči lehanje leki njara. Pane dževek toho pala la pa o mnje pata i udi viši spar far kuno lava. Pane dževek toho pala la pa o mnje pata i udi viši spar far kuno lava.
kede bani fotu du vas ti puleti nike ja bani chile kanjele ginjar kede bani fotu du vas ti puleti nike ja bani chile kanjele ginjar kede to mala la pa ni pa pa e u ti shis par par ti no lava bani chile to mala la pa ni pa pa e u ti shis par par ti no lava. Tak přátelé, my máme před sebou ještě dvě skladby. Teď ještě taky trošičku tak zůstaneme v těch keltských vodách. Skladba možná taková, říkám, trošku přitvrdíme. Takže nejtvrdší tady z našeho setu dnešního. A tady je dotaz, co mám v kalíšku, je tam čistá voda z irských pramenů. Skladbu jsem napsal v takovém tom irském duchu, je to na šest osmin, ten tanec, irský tanec, jig, a toto se jmenuje Revival, neboli obrození. Thank you.
Děkujeme. Kdybychom slyšeli, jak parádně k tomu ladí kontrabas, ano, prý někdo píše. To by mě teda zajímalo, jak téhle z té skladby krásně ladí kontrabas. Radka Holašková, Stony, ahoj. Příště si to dáme ve třech. Přátelé, takže, pardon. Určitě, přátelé. To je tak, že když dva si dávají přednost. Chtěl jsem jenom zmínit pro ty, co přišli třeba trošku pozdějc, a líbilo se vám to natolik, že byste nám chtěli hodit něco do virtuálního klobouku, tak pokud sledujete na YouTube, tak pod videem najdete na to odkaz. Na Facebooku, myslím, vlevo najdete odkaz na události, taky na to najdete odkaz na donio.cz. Děkujeme předem za všechny případné příspěvky. Děkujeme moc, že jste s náma vydrželi. Děkujeme hlavně tady štábu těch příspěvků, které chválili kvalitu obrazu a zvuku, bylo několik. Takže myslím si, že stojí na místě to ještě jednou zopakovat a popřát káznici live všechno dobré do budoucích počinů. Děkujeme za pozvání a rozloučíme se s váma skladbou, která u nás doma je trošku jako teďka v kurzu, poněvadž náš mladý junior začal hrát na bicí a ta písnička se jmenuje Malý bubeníček. V originále to představí možná můj kolega. Je to El Cumbanchero, která pochází skladba původem z Portorika, ale nějak našla cestu i do těch bluegrassových kořenů. Myslím, že to tam před lety donesl Jesse McReynolds, výborný mandolinista. Takže já si taky s vámi rozloučím a budu se těšit třeba příští setkání. Doufujeme, že už bude někdy naživo, třeba v létě. A děkujem za všechny komentáře a podporu a taky děkujem pořadatelům tady Káznice Live, Petr Simandel a jeho skvělý tým. Takže ať vám to pokračuje dál, je úžasné, že koncerty můžou pokračovat aspoň takovouto formou, také bylo fajn potkat Iška Baraka a jeho trio, výborní hráči. Takže hudba nekončí. El Cumbanchero. Thank you.